Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska takový malý experiment a tady je takový jako taková falešná kožešinka. Myslím, že už jsem vám to ukazovala z jedno minulých videí z mého nákupu. A jak vidíte, je to takový jako, taková jako plyšová příze a tady jsou takové malé vlásky. A takhle to vypadá a já z toho dneska vyzkusím uháčkovat malý košíček a je to pro sedmičku a šmičku háček a 50 gramů na 60 metrů a já tady mám tedy háček osmičku, tedy ta, co je doporučený a prostě to dneska vyzkoušíme a začnu tedy magickým kroužkem tenhle košíček. Takhle si to vezmu do ruky, překřížím a teď jdu sem mezi prsty a protáhnu tu přízi a tady mám vlastně tu smyčku a já doufám, že to tady nebude moc nepřehledné celé. A teď začnu hned se sloupečky a těch udělám 10 do toho magického kroužku. A tady je tady ten kroužek. Tak. Sloupeček číslo 1, tady mám ty 3 řetízková očka, co jsem udělala. Tohle je tedy první sloupeček. Pak číslo 2. A tady číslo 3. Chtěla jsem tedy 10 sloupečků, ale jestli to bude moc zaplněné, tak jich udělám míň. Teď mám tedy 3. Čtyři mám tady. Pět. Šest. Tak a moc už se v tom tedy nevyznám. 7. A 8. Tak 8 sloupečků mám a já myslím, že to bude stačit. A teď to zatáhnu, ten kroužek. A tím pádem by se nám to tady mělo stáhnout vlastně do kruhu. Tady mám tedy ta řetízková očka. Musím to tedy spíš osahávat, než že by bylo něco vidět. Tak a teď jsem udělala jedno řetízkové očko, abych to spojila. A musím říct, že teď to vypadá docela pěkně třeba na přívěsek na klíče. Ale jak jsem říkala, chtěla bych vyrobit košíček a to tedy vyzkusíme. A teď přemýšlím, jestli budu přidávat a nebo jestli to udělám ještě větší. No, vyzkusím to udělat ještě o něco větší. Měla jsem tedy 8 sloupečků plus ta řetízková očka. Tím pádem bych měla tedy udělat 18 oček, a aby ten základ tedy byl větší. A budu vlastně zapichovat sem do těch vlastně mezi ty sloupečky a zase dělám sloupečky jeden a druhý. Tady si to osahám, tedy najdu to další místo a tam zapichuju a taky sloupeček, sloupeček. Tady zase to další
další mezera. A mezidobí jsem tady udělala 6 sloupečků zatím. A tady mám tu další mezeru. A tady zase sloupeček, sloupeček. A tady další sloupeček, sloupeček. A teď sem. A musím říct, že tedy poznat se nedá skoro nic, musím to jen tak ohmatávat a hledat, kam zapíchnout, ale i tak to funguje docela dobře. Ona je tedy hodně hlubatá a vlastně nevím, jestli jsem udělala nějakou chybu nebo ne, ale každopádně, jestli ano, tak vůbec není vidět. A teď už jsem se dostala k té poslední mezeře. A tam je ještě 2 sloupečky. A celé to spojím řetízkovým očkem tady. A tenhle kruh tedy mám. A myslím, že by se z toho dala třeba udělat i čepice, ale to bych tedy potřebovala trochu víc vlny. Ale já doufám, že jsem udělala těch 18 sloupečků, už jsem to vlastně potom nepočítala, ale myslím, že to vypadá docela dobře, že tam nejsou žádné chyby. A teď už přidávat nebudeme. A tím, že nebudu přidávat, to vlastně půjde do výšky, že tohle bude tedy ten základ a pak to tedy poroste nahoru. A to tedy teď vyzkusíme. Teď zase udělám 2 řetízková očka, ne 3 řetízková očka, pardon. A teď do každé té mezery, kterou tu nahmatám, tady je ta první, druhá a prostě se to tady dá nahmatat docela dobře a tam udělám ty sloupečky. A už nebudeme tady přidávat. A tady už vidíte hned ten efekt, tím, že nepřidávám, tak to tady roste nahoru. To vypadá tedy dobře. A hotovo, jednou to máme tedy opletené dookola a tady je tedy už jenom ten malý zbytek té příze, co mám. A já to uzavřu zase řetízkovým očkem. A tady to
vytáhnu a takhle to otočím a je to tady takový malý košíček, tady mám ten začátek, ten tady leží vevnitř v tom košíčku a to můžeme potom jenom zapracovat a tím už bude hotovo. A to protáhnu takhle, nemusím to vlastně dělat až tak hodně pořádně u téhle příze, bez tak ní vlastně není nic vidět a už nám to tady celé zmizelo. A myslím, že to je docela takový roztomilý košíček jako dárek, ale třeba na bonbony nebo na nějaké sladkosti, které jsou zabalené, a nebo pro plyšáky jako malé hnízdo. Myslím si, že to vypadá docela hodně roztomilé. Mě to s touhle vinou bavilo a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Budu se těšit na vaše komentáře a taky zase na příště.